Přátelé, kamarádi, vítejte u nového dílu Žhavého křesla. Tento díl už nebude nudný, nezajímavý, k hovnu, jako všechny předchozí díly. Dnešní díl bude revoluční, úžasný, skvělý, protože mým novým hostem je... Každý díl Žhavého křesla je sračka. Tohle je Romanáda. Po 4 letech chození na medlách jsme nikdy nebyli v bufetu, tak jsme konečně tady. Paní Ali, když se mají rušit bufety, co je na tom pravdy? Nevím, říkali, že ano, pak říkali, že ne. I pro nás pro střední školy? Ano, i pro střední školy. Původně to mělo být na základkách a teď i na středě. No, ale to snad už najde lepší. Tak jeden párek, prosím. Stranguje výšku, že jo? Prosím? Děkuji. Tak jsme tady zašli, párek dobrý jako vždycky. Mám jenom velkou. Takhle mi má trochu přihřát. Velká, prosím. Děkuji. Čau. Čes, baby. Můj otec se vyspal s kozou. Tohle je konec téhle Romanády. Těšte se na další díl, protože... My s Romanádou jedeme den. Head out on the highway, looking for adventure.